Ahoj, já jsem Petr a vítám vás u 8. konečně informačního videa. A tady to video bude docela krátký, ale bude jediný, čeho se tady to video bude týkat, tak je to, že jsem zval, že jsem udělal Instagramovou stránku nebo účet, aby se tam mohli přidávat a aby se mohli koukat na příspěvky, co se bude týkat tady toho kanálu a tady to všechno. A dneska den, kdy tady to video vyjde, tak je 31. A ten dneska, co tady to video vidíte, je tam daný příspěvek, jestli na to nezapomnu, doufám, že ne, o tom, že tam bude příspěvek, že mě napadlo, že bychom udělali ask otázkama od vás fanoušku z Instagramu, takže nabíhejte tam a hned, co tam budete, tak tam napište i nějaký komentář. Teď někde tady doufám, že na to nezapomenu, jo, tady někde prostě by měla vyskočit ta Instagramová stránka, takže tam nabíjejte, dejte sledovat, ať vám nic neuteče, píšu tam i třeba jaký videa byste chtěli, jestli třeba FIFU, nebo NLK, nebo třeba Minecraft a tady to, jo, ptám se vás tam na hodně věcí, takže tam prosím vás jděte, pokud se chcete nějak zapojit a i nějak řídit tady ten plus minus kanál, tak tam určitě jdete. No a to bylo všechno, to bylo jenom akorát krátký informační video, takže já se s váma rozhodnu, dejte like, odběr, ještě dole pod videem v popisku budete mít jméno toho Instagramu, tak tam určitě běžte, opravdu. A to je opravdu všechno, takže já se s váma rozloučím a ahoj.